Imunita v akci. Efektivní podpora našeho zdraví. Imunita. Roman Uhrin. Imunita v akci pro oddělení zdraví vydala církev Adventistů 7. dne. K čemu slouží tato brožura. Vydáním této brožurky chceme alespoň částečně vstoupit na pole osvěty a nabídnout vám základní současné poznatky týkající se koronaviru a celosvětové pandemie COVID-19. Ještě více si však přejeme, aby brožura mohla pomoci vám všem, kteří chcete udělat maximum nejen proto, abyste se této nemoci vyhnuli a přežili. Obu covidovou. Bez újmy na zdraví, ale jednoduše chcete zlepšit své zdraví. Tato doba mnohým z nás pomohla znovu přehodnotit své životní priority. Na první místo na pomyslném žebříčku těch nejdůležitějších věcí postoupilo u většiny z nás právě zdraví a přestože dodržení žádného doporučení nezajišťuje stoprocentní ochranu, je naší zodpovědností využít všechny dostupné metody podpory imunity, abychom zlepšili naše zdraví a mohli úspěšně bojovat proti případné nemoci. Viry nedělají rozdíly. Dnes již víme, že nestačí pouze vystopovat příčinu a původ nákazy, a to zejména, když se jedná o nemoc přenosnou. Nemoc se šíří bez ohledu na to, jestli známe tu správnou verzi původu viru, bez ohledu na státní příslušnost, věk, pohlaví, výši postavení nebo majetku. I když je virus tak mocný a nezná hranice, zdá se, že jednu hranici přece jen respektuje. To je naše imunita. Řeč je o naší vlastní, získané imunitě, o kterou mohu každý den aktivně pečovat. Proto ve snaze o vlastní ochranu je potřeba udělat něco víc než jen v obavách a strachu konstatovat naši bezmocnost a spoléhat pouze na náhodu a spásný systém zdravotnictví. Imunita. Naděje nejen proti koronaviru. Každé moje rozhodnutí může na pomoci posílení mojí osobní imunity a to nejen v boji proti koronaviru, ale i jiným nakažlivým nemocem. Dlouhodobou podporou imunity mohu významně ovlivnit moji schopnost ochrany také v boji proti skutečným zabijákům, jako jsou nemoci srdce a cév nebo rakovina. Ale jen málo kdo se pozastaví nad příčinami, které vedou k jejich vzniku. Víte proč? Jejich odstranění vyžaduje změnu. Změnu myšlení, změnu režimu, změnu ve stravování, změnu v nakupování. Eliminováním rizikových faktorů, prevencí a podporou imunity je možné předejít většině těchto nemocí. Zkusme se však kriticky podívat na náš mikrosvět. Denně konzumujeme průmyslově zpracované potraviny s nepřirozenými přídavnými látkami, množství sladkostí, rafinovaných a živočišných produktů a také léků. Používáme různé technologické výdobytky, zvykli jsme si na blahobyt, pohodlí, život bez pohybu a také stres a strach. To všechno systematicky přispívá ke snížení přirozené imunity. Bez naší aktivní pomoci to naše imunita nezvládne. Potřebujeme jí pomoci nastolit chybějící rovnováhu. A to nejen v oblasti tělesné, ale neméně důležitá je i oblast duševní a duchovní. Pokud do naší imunity budeme investovat, můžeme počítat s jejím ochranným efektem nejen pro období koronaviru, ale i v případě jakékoliv nemoci v budoucnu. Udělejme proto maximum toho, co udělat můžeme kde se vzali smrtící koronaviry. Před velkou epidemií SARS v roce 2003 jsme věděli jen o dvou koronavirech způsobujících onemocnění u lidí. A oba způsobovaly nemoc jen o trochu horší než nachlazení. Jenže koronavirus SARS se splašil a zabil téměř 10% z 8000 nakažených lidí. V roce 2012 se rozšířil MERS a nakazil tisíce lidí napříč desítkami států, ale tentokrát byla úmrtnost více než 30%. Kde se tyto nakažlivé nemoci berou? Podle CDC, Centrum kontroly nemocí a prevence. Tři čtvrtiny nových infekčních onemocnění lidí pocházejí od zvířat. V případě lidských virových infekcí to může být ještě větší podíl. Jejich původ je zoonotický, což znamená, že se přenášejí ze zvířat na lidi. Většina lidských koronavirů má svůj původ u netopírů. Důvodem může být skutečnost, že jich v koloniích žije na mačkáno třeba až 200 tisíc. Navíc mohou uletět tisíce kilometrů a po cestě chytat i šířit nové kmeny virů. Netopíři jsou považováni za primární hostitele, ale lidé se nenakazí přímo od netopírů. Překonání hranice mezi druhy a infekcí lidí vyžaduje prostředníka, ve kterém se koronaviry mohou nejprve adaptovat, posílit a pak proniknout do lidské populace. V případě MERS byl tím hostitelem prostředníkem Vilblout. Důvodem jsou tisíce uzavřených velbloudích farem s velkou hustotou kusů. Kontakt mezi velbloudy a pracovníky pravděpodobně přispěl k přenosu. Koronavirus SARS a tržiště se zvířaty. Mnoho z prvních případů SARS bylo vázáno k podobnému místu jako většina prvních případů COVID-19. Čínská tržiště se živými zvířaty. Díky kumulaci vyhovujících podmínek dávají vzniknout prostředí přejícímu přenosu onemocnění. Zde se však nejedná především o chov hospodářských zvířat, ale o chov, prodej a zabíjení volně žijících zvířat včetně psů, koček, lišek, hadů, netopírů, luskounů, myší a dalších hlodavců. V případě SARS byl jako prostředník přenosu infekce označen ovíječ maskovaný, menší šelma žijící na stromech, jejíž maso je velmi ceněno. Trhy s živými zvířaty umožňují nejen přenos, ale také mutaci virů. Vypadá to, že ovíječi posloužili jako inkubátor mutací viru k adaptaci na lidské tělo. Odkud pochází nový koronavirus SARS CoV-2? V současnosti se odborníci domnívají, že tento koronavirus pochází od netopírů a hlavním kandidátem na hostitele zajišťujícího přenos je luskoun. Jedná se o jednoho z nejvíc pašovaných savců na světě pro jeho údajně delikátní maso. Proto si také lehce prorazil cestu nejen na čínská tržiště, ale i do celého světa. Je až neuvěřitelné, že mnozí lidé této planety zneužívají pojmu svoboda, za kterou se však skrývá lačnost po exotice v jídle, krutost a násilí s absencí soucitu vůči němým božím stvořením, nerespektování jak přírodních, tak i morálních zákonů. Pokud si však myslíme, že takovéto podmínky pro vznik, mutaci a přenos virů panují pouze na čínských tržištích, tak jsme na omilu. Poslední pandemie prasečí chřipky H1N1 z roku 2009 vznikla převážně ve velkochovech prasat v USA. Pro dříve volně pasoucí se zvířata jsme udělali jakési koncentrační tábory pro řádově miliardy kusů dobytka a drubeže v nepřirozeném prostředí. Takovéto zvířecí farmy se nacházejí po celém světě a jsou potenciálním zdrojem nákazy. Vytvářejí totiž podmínky pro zdárné šíření virů a jejich mutace. Záludnost SARS-CoV-2 Existují tři charakteristiky, které, jsou-li splněny, dávají velký potenciál vzniku pandemie. Jedna novost tedy nový patogen, proti kterému ještě neexistuje imunita, 2. kapénkové šíření, 3. šíření ještě před propuknutím příznaků. SARS-CoV-2 splňuje všechna tato kritéria, včetně toho posledního. Pozdní nástup příznaků a absence příznaků u velkého procenta nakažených stěžují řešení situace. U SARS mělo horečku 100% nakažených, u MERS 98% pacientů. V případě COVID-19 však mývá horečku pouhých 36% z těch, u kterých se příznaky projevily. Nakažení tak mohou nemoc nevědomky přenášet na jiné lidi ještě před propuknutím jakýchkoliv příznaků, nebo i v případě bezpříznakové nákazy. Virová zátěž je u obou skupin podobná. A právě v tom je záludnost této nemoci. To je také důvod, proč je boj proti ní obtížný. Naopak výhodou COVID-19 ve srovnání s předešlými popsanými infekcemi je nízké procento úmrtnosti. To nás automaticky může vést k bagatelizování problému, jenže je zde jistý problém. Existují znevýhodněné skupiny lidí, pro které může být tato nemoc smrtelná. Žijí mezi námi, jsou to naši rodiče, známí, starší spoluobčané nebo lidé vykazující určité rizikové faktory. Ti všichni by tedy měli být hlavním důvodem opatření, která se nám však nemusí moc líbit. Rizikové skupiny obezita, vysoký krevní tlak, cukrovka, srdeční problémy, plicní problémy, seniorský věk, oslabená imunita to jsou některé z faktorů, které statisticky předznamenávají větší rizika komplikací v případě onemocnění COVID-19. Podle informací ředitele Úzis Elduška 60 až 70 všech nemocných s COVID-19 má více než jednu chronickou nemoc. Zdá se tedy, že samotný věk není hlavním rizikovým faktorem, ale větší roli hraje přítomnost zmíněných chronických nemocí. Ty se však s vyšším věkem objevují stále častěji. Podle epidemiologů jsou nejčastějšími místy nákazy rodina a pracoviště. Rizikovou aktivitou je podle nich i návštěva společenských akcí, jako jsou rodinné oslavy a svatby. To všechno jsou místa a příležitosti, kde se zákonitě nacházejí také osoby z rizikových skupin. Podle sdělení L. Duška mohou roušky, mytí rukou a dodržování rozestupů snížit šíření viru až o 50%. Pokud se omezí mezilidské kontakty, je možné zpomalit šíření nákazy o dalších 25%. Vraťme se tedy k rizikovým skupinám. Zejména pro jejich ochranu a současně pro zastavení šíření nemoci byla vyhlášena neoblíbená opatření. Pro ohrožené je to velice důležité. I přes vládní nařízení, která je třeba dodržovat, by však lidé patřící do rizikové skupiny neměli dlouho dýchat v rouškách nebo zůstat izolováni od čerstvého vzduchu, sluníčka, pohybu a od společnosti blízkých lidí. Měli by se i přes vzniklou situaci snažit být radostně naladěni a v rámci svých možností dohnat možná do té doby zanedbané posílení své imunity. Příznaky a riziko úmrtí. Jak jsme si již řekli, pouze část lidí nakažených koronavirem onemocní. Od nakažení virem do okamžiku, kdy se ukážou první příznaky, uběhne v průměru asi pět dnů. Po celou tu dobu můžete být nakažliví, aniž byste o nemoci věděli. Kolem 80% nákažených s příznaky uvádí horečku a kašel. Kolem 40% pociťuje únavu, 30% vykašlává hlen a 20% má bolesti svalů. Pouze 10% trpí zažívacími problémy, nevolnost, zvracení nebo průjem, případně příznaky připomínajícími běžné nachlazení, rýma, ucpaný nos, bolesti hlavy nebo bolest v krku. Jediným příznakem COVID-19, který předpovídá vážnější průběh, jsou potíže s dýcháním, proto je důležité tento příznak podchytit brzy. Jde o výstražné znamení a důvod okamžitě vyhledat lékaře. Pokud se objeví dušnost, bývá to obvykle týden po prvních příznacích. Protože až 80% případů je bez příznakových, je riziko úmrtí po nakažení v rozmezí 1 k 1000 až 1 k 300. Pokud se však příznaky rozvinou, riziko úmrtí je spíše 1 k 150. Úmrtí na COVID-19 bývá důsledkem progresivní konsolidace plic. V případě zápalu plic při COVID-19 posmrtné ohledání prozradilo, že se nemocný jakoby utopí zaplavením plic čirou tekutou želatinou. Podívejme se na potenciální rizika úmrtí na COVID-19 podle věku. Lidé po 65 let bez jakékoliv další nemoci zvyšující jejich riziko představují pouze 1% všech úmrtí na COVID-19. Zdraví 30- až 40-níci mají riziko úmrtí 1 ku 1000, 50-níci se blíží k 1 ku 200, 60-níci 1 ku 50, 70 tníci 1 ku 14 a 80 tníci 1 ku 5. Vraťme se k imunitě. Ačkoliv v současnosti probíhají stovky klinických studií, stále nemáme specifickou a prokázanou léčbu COVID-19. Co tedy můžeme udělat my? Neměli bychom čekat pasivně se založenýma rukama a spoléhat pouze na systémová opatření. Je zde něco, co můžeme udělat my. Každý z nás může podpořit vlastní imunitu. Faktory podpory imunity zahrnují tělesnou, duševní, duchovní i sociální oblast našeho zdraví. Doporučené rady můžete pojmout jako návrh denního režimu. Jsou odzkoušeny léty na tisících lidí při organizování ozdravných pobytů. Díky těmto praktikovaným faktorům se mnohým z dříve nemocných lidí navrátilo zdraví a upevnila imunita. 1. Konec ponocování, pozdního uléhání, brouzdání na internetu nebo sledování televize do noci. Jděte spát brzo a spěte 8 až 9 hodin. 2. Nezapomeňte na večerní duševní hygienu. Nechoďte spát naštvaní, štvaní, rozhádaní, bez odpuštění, s negativními emocemi nebo vědomým narušením svého svědomí. Věřící to mohou řešit upřímnou modlitbou, ti ostatní se o to mohou pokusit také. 3. Studená sprcha, sprcha 1 až 2 minuty celého těla každé ráno, to je dobrý způsob, jak začít den. Začátečníci se mohou sprchovat teplou vodou a až ke konci přejít na studenou. Postupně zvyšujte dávky studené, až zůstanete jenom u ní. 4. Po probuzení vypijte cirka 4 decilitry vody tělesné teploty, případně vody s citronem nebo slabý bylinkový čaj. 5. Nezapomeňte také na duševní hygienu. Děkujte za dobré i zlé, proste o moudrost, ochranu a vedení. 6. Snídejte vydatně a zdravě, dobře uvařenou obilnou kaši, dostatek ovoce, zeleniny, ořechy, celozrný chléb, doma vyrobenou pomazánku z luštěnin a olivového oleje, avokádo. 7. Jako doplněk snídaně si dejte například čerstvě mletý len nebo sušené švestky pro zdravá střeva, lžičku kurkumy a lžičku mletého ostro s trochou tekutiny. Slaďte sušeným ovocem místo jednoduchého cukru. V případě slané snídaně můžete zařadit česnek nebo cibuli. Vyhýbejte se průmyslově zpracovaným výrobkům, jednoduchému cukru, izolovaným tukům. 8. V průběhu dne buďte dobře naladěni, pozitivní, přirozeně radostní, usmívejte se a smějte se a to nehledě na okolnosti, které vám den přinese. 9. Učte se mít rádi lidi. Hledejte a oceňte jejich dobré stránky, pomáhejte jim, buďte dobrým a empatickým přítelem. Neurážejte se a nezakládejte si na svém já. Nepomlouvejte, o druhých hovořte pozitivně. 10. Dýchejte zhluboka s rovnou páteří a buďte vděční i za maličkosti také v průběhu dne. 11. Nejeste nic mezi snídaní a obědem. Mezi jídly nezapomínejte na pitný režim. Nejlepší tekutinou je čistá voda, jejíž celkový příjem by měl být kolem 1,5 litru. 12. Na oběd doporučujeme dobře uvařenou obilovinu, naturální rýže, jáhly, pohanka, ječné kroupy, kuskus, bulgur, špaldové kernoto, celozrné těstoviny a podobně. Nebo brambory, dobře uvařenou luštěninu nebo tofu a napařenou nebo dušenou zeleninu. No a k tomu dobrou dávku syrového salátu s obsahem zelené listové zeleniny, případně cibule, česnéku, obsahem přírodního vitaminu C. Můžete pokapat olivovým olejem a posypat černuchou nebo ozdobit lichořeřišnicí. 13. Jídlo nepřekombinujte, jeste jednoduchá jídla. Pokud chodíte do práce a nedokážete si zajistit zdravý oběd, vezměte si zdravé jídlo z domu. Nedávejte si sladké tyčky, nepřejídejte se. Najděte si osvědčený zdroj vitaminu D, doplněk a přijmejte jej tak, abyste měli vyváženou hladinu tohoto vitaminu. 14. Mezi obědem a večeří nezapomínejte na pitný režim. Pokud vám to možnosti dovolí, udělejte si pauzu a zajděte si na zdravotní procházku na sluníčku nebo alespoň za denního světla. Čím delší, tím lépe. 15. Večeřte jednoduše, nejlépe do 18 hodin, 2 až tři kusy zralého ovoce, případně lesní ovoce, borůvky, ostružiny, maliny, jahody. Stejně tak můžete večeři vynechat a dát si jen sklenici vlažné vody. Pro dobrou imunitu musí mít trávicí orgány čas pro svou vlastní regeneraci. To se děje jen tehdy, když je žaludek prázdný. Lehké ovoce vám stihne vytrávit a vy jdete spát s prázdným žaludkem, nikoli však hladový. 16. Jděte vyvenčit psa, i když žádného nemáte. Vezměte tedy rodinu a vyjděte si na svižnou večerní procházku. Dělejte to s radostí a dýchejte čerstvý vzduch plnými doušky. 17. Dejte si teplou sprchu, která uvolní svalové i nervové napětí a podle možnosti prožijte společný večer s vaší rodinou. 18. Rozhodněte se pro abstinenci vyloučení cigaret, kávy a vůbec všeho, co ničí vaše zdraví. Čím budete blíže plně rostlinné stravě, tím máte lepší předpoklady pro posílení imunity. Jeste sezónní ovoce a zeleninu, dejte přednost domácímu pěstování, bio kvalitě nebo prodeji ze dvora. Nesoustřeďte se na potravinové doplňky. Mimo vitaminy D a B12, nakolik to jde, dejte vždy přednost přírodním plodinám. 19. Držte se zásad, pro které jste se rozhodli, a buďte vytrvalí. Nikdy však nikoho nenuďte, aby dělal to samé co vy. Můžete motivovat, inspirovat nejlépe vlastním příkladem a respektujte svobodné rozhodnutí druhých lidí. 20. Naplánujte si jeden den odpočinku. Přes víkend si zajděte do přírody na procházku nebo turu, můžete třeba navštívit finskou saunu s ochlazovacím bazénem. Buďte tvořiví, aktivní a pomáhejte také druhým na cestě ke zdraví. Nezapomínejte však na svůj odpočinek. Nepřetěžujte se prací ani děláním dobrých věcí. Nemějte strach z ve světě, situaci tím nezlepšíte. Vložte svůj život do božích rukou a proste o pokoj. Povzbudivý příběh na závěr. Během pandemie španělské chřipky v roce 1918 zemřelo 17 až 100 milionů lidí, údaje se různí. Smrtnost této pandemie byla 3 až 20 V Hutchinsonových novinách 13. prosince roku 1918 byl publikován článek, ve kterém bylo napsáno. Lze konstatovat, že žádná veřejná instituce ve státě Minnesota dosud nepřekonala rekord ve zvládnutí chřipky tak, jak ji zvládl Hutchinsonův seminář adventistů 7. dne. Jestliže si uvědomíme, že kvůli viruha 1N1 přišlo o život 650 tisíc Američanů září tento příběh mezi ostatními. Na rozdíl od COVID-19 byly virem španělské chřipky více ohrožení zdraví mladí lidé do 40 let než lidé ve věku 40 až 65 let. Ve zmíněném semináři žilo pod jednou střechou 120 lidí té nejzranitelnější skupiny, to je zejména studentů. Taková koncentrace lidí na jednom místě byla přímo jako stvořená pro úspěšný přenos nemoci. 90 z nich také touto chřipkou onemocnilo. Nakažení nedostali žádné léky. Instituce se zařídila podle jednoduchých přírodních rad, které využívali již dříve. Obyvatelé tohoto semináře se i běžně stravovali rostlinnou stravou složenou z obilovin, zeleniny, ovoce a ořechů. Od prvních chvil nemoci jim lékař nařídil odpočinkový režim. Na zmírnění horečky jim byly dělány základní vodoléčebné zábaly na krk, hrudník a břicho. Již po jednom dni této léčby se ulevilo velké části nemocných, zůstali však v odpočinkovém režimu ještě další dva až čtyři dny, až do vymizení posledního příznaku. Jako věřící se také modlili a prosili o uzdravení. V závěru článku bylo uvedeno. V důsledku této strategie při zvládání nemoci, která denně postihuje tisíce obětí, nedošlo ani k jedinému případu, který by mohl být klasifikován jako vážný. Nezemřel ani jediný nakažený, ačkoliv bylo postiženo více než 90 lidí. Záznam je pozoruhodný. Díky tomu se běžné metody léčení chřipky zdají iracionální. V době, kdy španělská chřipka kosila miliony lidí, si ošetřovatelé v semináři nemohli vybírat ze široké škály osvědčených léčebných postupů a tak použili jednoduché prostředky, které měly po ruce. Zdá se, že svou roli sehrála imunita studentů, podpořená díky ideální rostlinné stravě, používání vodoléčby, odpočinku a božímu požehnání. To jsou jednoduché prostředky, které máme i dnes k dispozici všichni. A co já? Všichni si přejeme, abychom byli zcela zdraví. Jedna moje oblíbená autorka napsala. Život a zdraví jsou největšími dary, které člověk vlastní. Je až paradoxní, že k udržení dobré zdravotní kondice tak složitého systému, jako je lidské tělo, často stačí základním výše popsané přirozené prostředky. Můžeme je využít v každodenní péči o to nejcennější, o naše zdraví. Před lety jsem si vytvořil životní krédo, které mě provází a motivuje k dosahování životních cílů, ale také k ochraně vlastního zdraví. Všechno udělat nemohu, ale něco udělat mohu. Protože nemohu udělat všechno, neodmítnu udělat to, co udělat mohu. Tato myšlenka klade důraz na vlastní zodpovědnost, aniž by vás někdo nutil nebo metodicky vedl. Teď je čas na činy a aktivní přístup k věci. Udělejme to nejlepší pro naše zdraví, a tak se staneme přirozeným příkladem pro své nejbližší a současně pro naše okolí. SKK: Korespondenční kurz pro vás. Připojte se k tisícům absolventů a studentů korespondenčních kurzů. Rychlost studia záleží pouze na vás. Studovat můžete v klidu domova, aniž byste museli někam přicházet. Lekce všech kurzů posíláme zdarma. Stačí si jen vybrat z naší nabídky: Impulzy života. Kurz, který vás seznámí s celosvětovým bestsellerem Biblí. Odkud se tato kniha vzala? Proč ji tolik lidí stále čte? Jak rozumět Bibli ve 21. století? Globální problémy. Kurs, který se dívá na tyto problémy z jiného úhlu pohledu. Kam spěje lidstvo? Přežije modrá planeta? Musíme se bát budoucnosti? Vezmi zdraví do svých rukou. Kurs, který vám pomůže upevnit své zdraví? Jste vitální a plní energie? Lze snížit riziko civilizačních nemocí? Jak zvítězit nad stresem? Harmonická rodina. Kurs o tom, jak si vytvořit příjemné rodinné zázemí. Může být rodina zdrojem radosti? Lze porozumět svému partnerovi, je možné vyjít s dospívajícími dětmi, zvládej svůj život. Kurz, díky kterému můžete získat nadhled nad životem. Chcete být pány svého života, umíte vycházet s blízkými lidmi, jak dosahovat stanovených cílů. Autor brožury Roman Uhrin se téměř 30 let věnuje vlivu výživy, životního stylu a emočních aspektů na zdraví, zúčastňuje se odborných konferencí v České republice i v zahraničí. Je zakladatelem a koordinátorem sítě klubů zdraví v České republice, profesně se věnuje lektorské, poradenské a školitelské činnosti. Během své kariéry přednášel a školil v 15 zemích. Vydal 8 publikací a několik DVD zaměřených na zdravou výživu a životní styl. Posledních 8 let působí jako ředitel epicentra zdraví Eden v Lipníku, blízko Prahy. Svým klientům nabízí po celý rok desetidenní ozdravné pobyty s komplexní péčí zaměřené na snížení rizik nemocí díky změně životního stylu a posílení imunity. Roman Uhrin je praktikující křesťan a v ní má zdravý člověka jako dar od stvořitele, o který je nutné podle možností aktivně pečovat. V této brožuře nabízí mimo jiné 20 praktických rad, které mohou pomoci posílení vlastní imunity v boji s civilizačními i infekčními nemocemi, včetně COVID-19.